současné době je velký mráz a my jsme se jeli podívat do psího útulku Maják, jak se pejskové mají, jak se o ně starají a jestli jim není zima. No je to odlišný. Ti pejsi, kteří jsou zvyklí celoročně zvenku, tak to prožívají celkem dobře. Ti, kteří nejsou, tak tam je to horší, ale máme tedy zabezpečeno jednak uvnitř bud zateplení a pro ty hladkosrstné pejsky máme zabezpečený oblečky. Jak pejskové reagují na to, že mají na sobě obleček? No tak v těchhle z těch tuhých mrazech si ty oblečky ku podivu nechávají. Jindy by je pochopitelně strhali, ale teď si je nechávají. Což nakonec uvidíte dál, až půjdeme k dalším pejskům. První pejsek vypadá jako černý labrador. Je to kříženec labradora ve stáří asi tak 1,5 roku. Tak dalším pejskem je tu Ríša ve stáří asi 5 až 6 roků. Je to německý ovčák a ten je v celku v klidu, ale výborný hlídač. Tento pejsek byl převezený včera dopoledne, byl odchycený pravděpodobně na Březových horách, no a zatím je čistotný, hodný, komunikativní. Další pejsek má na sobě obleček. Tento pejsek je hladkosrstý, je to kříženec Stafforda, jmenuje se Argo a je mu asi 6 roků. Dalším pejskem je Ridgeback. Je tedy to starší pejsek, který mu je tak 7-8 roku. Hodnej, je to tedy velice čilej pejsek. Tak dalším pejskem je tu americký bulldog, který má rád ženský, chlapům se moc nemá. Máme s ním problémy ho zavřít i do kotce. Tak to je taky Ridgeback. Tenhle ten pejsek je hodně mladý, je to rok, rok a půl starý. Přítulnej, hodnej, vidíte, že i tady na volno se s váma mazlí všechno. Skutečně, jeho škoda.